naše pivo, vaše radost. To je moto pivovaru, před kterým právě stojím a kam vás u obrazovek velmi rád pozvu. Bude to pozvánku zpočátku historická, také gastronomická a samozřejmě pivní. A v dnešní době je třeba dělat si jenom samé příjemné radosti, ne? Tak dej Bůh štěstí a vítejte v pivovaru U Švelchů v Sušici, Nuželické ulici. Na tomto místě byla dříve stará rýžovnická osada Nuželice, dnes hořejší předměstí v Sušici, která žije už jen v názvu ulice právě Nuželická. Původně zde byl hostinec 19. století. Lidová beseda, jak zněl původní název. Zřejmě dost prosperoval, takže v roce 1914 byl k objektu přistaven sál a kuželna. Ovšem ne každý nájemce ji spravoval řádně. Doložení jsou dva bratři z přelomu 19. a 20. století, kteří hospodu po dvou letech doslova propili. Tuto historickou budovu z 19. století koupil František Švelch v roce 1998 od města a začal v ní provozovat restauraci. Tady se také říká Na Bouchalce. Pivovar U Švelchů v Sušici byl založen v září v roce 2014. Po 65 letech v Sušici obnovili pivovarnickou tradici, která započala již za dob Přemysla Otakara II. Původní pivovar právovárečného měšťanstva byl sušickými měšťany založen již roku 1571, ale v roce 1707 bohužel vyhořel. V krátké době byl však postaven nový, neb bez piva není života. Piva v pivovaru U Švelchů jsou vařená tradičním způsobem na dva rmuty a vyznačují se plnou barvou, chutí a vůní. Všechna piva jsou nefiltrovaná a nepasterizovaná. Kromě klasických výčepních a ležáckých druhů piv zde vaří také svrchně kvašená speciální piva. Pivo ručně plní do skleněných lahví, pivovar má také 13členou správní radu po vzoru filmu Postřižiny. Součástí pivovaru je samozřejmě stylová restaurace. Samotná kuchyně se zaměřuje na vaření jídel převážně od místních dodavatelů. Za technologií piva a pivovaru hlavně stojí firma pana Krýsla a rodinná firma bratranců majitelů pánů Karla a Pavla Švelchových. Varna je dvounádobová, 2x1000 litrů, spilka otevřená z víky, 3x1000 a 1x2000 litrů. V ležáckém sklepě je umístěno 6 tanků po 1000 litrech, 4 pak po 2000 litrech. Sládkem pivovaru U Švelchů je Štěpán Hain, absolvent Podskalské, který své pivní ostruhy získával už při škole. Na brigádě v Třebíči, po absolutoriu pak v Karlových Varech. Svému bratrovi posléze pomáhal rozjíždět nový mini pivovar v Chlumci nad Cidlinou. Pak Štěpán zakotvil právě v Sušici. Srdcem každého mini pivovaru je spilka. No a na spilce určitě také najdeme sládka pivovaru U Švelchů Štěpána Haina. Štěpáne, základem výroby kvalitního a dobrého piva je chmel, slad a nebo velmi kvalitní voda. Voda a ještě k tomu kvasnice. Jsme tedy na samotném začátku výroby piva, která začíná šrotováním sladu. Obal zrna se poruší, aby se z něho lépe vyextrahovaly všechny potřebné látky. Takto připravený slad se nasype do vody o předem dané teplotě, záleží na konkrétním postupu a pivu, se kterou se náležitě smíchá, čemuž se říká vystírání. Následuje postupné zvyšování teplot vystírky, kterému se říká rmutování. Při rozdílných tepelných intervalech se ze sladu získávají rozdílné látky, které se dále štěpí na zkvasitelné cukry. Nyní dochází k vyhřívání scezovací kádě. Při scezování se nově vzniklá sladina, roztok plný zkvasitelných cukrů a ostatních látek ze sladu,
odděluje od sladového mláta ve scezovací kádi. Dochází zde také k čištění sladiny. Tomuto procesu se říká vyslazování. A teď se konečně dostáváme k vaření, tedy ke chmelovaru. Při něm se v kotlích sladina přivede k varu a přidává se do ní chmel. Díky tomuto procesu se v pivu zajišťuje jeho hořkost. Dalším procesem je vyndání mláta z kotle. Následně je nutné výslednou mladinu rychle schladit na zákvasnou teplotu. Ta se velmi liší dle druhu kvašení a konkrétním kmenu kvasnic. Při přípravě kvasnic je důležité jejich náležité prokysličení. Ty se pak přidávají do mladiny v kvasných kádích. Kvašení je nutné bedlivě sledovat, aby nám kvasinky cukrů nespořádaly cukrů moc či málo. Podle toho se pak odvíjí plnost piva a samozřejmě obsah alkoholu. Důležitá je také konstantní teplota. Po přečerpání piva do ležáckých tanků pivo leží a dozrává. Dotváří se jeho charakter. Doba ležení se pohybuje od řádu týdnů u lehkých ailů přes měsíce u poctivých ležáků. Co tobě nejvíc ponuje na vaření piva? Asi to, když to lidi pijou a chutná jim to. A mohou, je nejlepší potom. A mohou říct, že pijou pivo, který má říz, tak dej Bůh štěstí. Tak jako je srdcem pivovaru spilka, tak srdcem každé dobré hospody je samozřejmě kuchyně. Jsme v kuchyni a my vám teď ukážeme přípravu jednoho ze speciálních jídel, které připravuje právě kuchyně pivovaru u Švelhu. Máte se nač těšit a už teď, byť jsme na samotném začátku, to tady nádherně mluví. A jídlo bude připravovat Jirka Bašta, který je kuchařem pivovaru u Švelchů. Jirko, zdravím tě. Dobrý den, zdravím. Jiří, jenom než se do toho pustíme, ty jsi začínal v jakých kuchyních? No, moje první štace byla hospodka u Štěpána, což byla moje velká alma mater a strávil jsem tam víc jak 4 roky. Pak jsem putoval po šumavských restauracích, jako je třeba pivovar Lír nebo hotel Kašperk. Je v současné době nějaká přímo šumavská gastronomie? Já si myslím, že šumavská gastronomie existuje už dlouhou dobu a je to dost kombinace z českých receptů, bavorských receptů, hodně se tady scházíme a když si teda u toho, tak my se snažíme i tyhle ty klasické staré recepty podat hezky moderně, nově a pak je předávat dál. Dalším jídlem, které nám připraví Jirka Bašta, je zauzené kachní prso s povidlovou omáčkou, s tmavým pivem z pivovaru u Švelchů, s tmavým pivem Emilka. Tak jo, máme tu krásný 2 kachní prsíčka. Normálně koupíte, už vykoštěný, pokud jste fajnšmekři, kupte si celou kachnu, vykostěte jako já. Je to potom do toho větší zábava. Ta příprava toho prsa je jednoduchá, pokud nemáte čas, můžete ho osolit těsně předtím, než ho dáváte udit. Ideální je si ho nasolit večer, pak je proleželý, ta chuť té soli je tam hezky znám. Jinak je to úplně jednoduchý, jako vždycky, děláme si, nařízneme si tu kůži na tom kachní prsu. Solíme z obou stran. Na maso dáme trošku pepře, na kůži ne. Ložíme na studenou pánev bez tuku a necháme kůžičku trošku vyškvírat. Prsíčka jsme se zatáhli, jdeme s nima do udírny. Budou se udít přibližně hodinku, je to na vpichový teploměr, měl by mít 74 na středu. Tak je zavřem, ať se krásně jí. Prsíčka se nám udí, my si mezi tím připravíme omáčku. Jak už bylo řečeno na začátku, bude to povidlová omáčka s naším tmavým pivem Emilka. My bereme tmavý pivo Emilka, protože se k němu chuť
těch 6 opravdu hodí. Krásně se to podpoří. Necháme spěnit máslo. Takže máslo se nám spěnilo. Přidáme najemno nasekanou cibuli. A rysujeme ji pěkně do tmava. Cibulku máme pěkně opečenou do tmava. Takže v této fázi přidáme trošku rajského proplaku. Zarestujeme. Se toho nebojte, ten proplak musí být hezky zarestovaný, aby z něj odešla všechna voda. Pokud si koupíte nějaký silnější koncentrát, bude to rychleji. Tak, proplak se nám vyrestoval pěkně. Přidáme povidla. Nebojte se toho, ty povidla tam chcete. Chcete, aby tam byly pěkně cítit. Takže já bych to na ty 4-5 porcí viděl klidně na nějakých 6-7 žiček povidel. Jde to, povidla se krásně rozpustily, už se chytají na kastrůle. Takže jdeme pro pivo. Na tohle množství, které vidíte, použijeme asi 1,5 deci piva. Necháme odvařit alkohol. Tak, alkohol je odvařený. Vidíme, jak to krásně probublává. Přidáme pepř. Sůl. Když jste použili neslazený povidla jako já, přidáte trošku cukru. Cukr a pepř přidáváme schválně. Pod podou chuť zakulacujou jí. Tím pádem nám to potom daleko víc chutná. Tak. Maličko si to rozředíme. Necháme to další přibližně 5 minut provářet jenom na mírném ohni. A následně ochutnáme a pokud jsme spokojení s chutí, máme hotovo. Prsíčko máme vyndané z utírny, ale je hotový, je krásný. K tomu jsme si připravili brambory pečený na sádle s rozmarínem, kořením. Je to fakt jednoduchý, nakrájet omytý brambory ve šlupce, sádlo, rozmarín, oblíbený koření a upéct při 180, nějakých 10-15 minut. Takhle hezky nám to potom vypadá. Bramborky jsou zlatavý, čupavý a je zábava to jíst. Dáme povidlovou omáčku, restovanou kořenovou zeleninku. Já ji mám nakrájenou na žilie, je na tom super, že se to rychle udělá, jenom na pánvi. Pokud se na to netroufnete, není žádný problém, nakrájte větší kusy, spařte asi 2 nebo 3 minutky ve vodě a odestujte. Bude to stejně dobrý, bude to na zkus, užijte si to. Zeleninkou nešetříme, opravdu se hodí k té omáčce i k tomu prsu. A prsíčko si afilíruje. Dáme pěkně na talíř, aby se smálo, bylo hezky vidět. To je důležitý. Tak, a je připravíno. A tak to vypadá kachní prso s povidlovou omáčkou na černém pivu Emilka. Ještě navíc s opečeným bramborem a s grilovanou zeleninou. Tak to byla pozvánka do pivovaru u Švalku v Sušici v Ušelické ulici. Ochutnali jsme, viděli jsme, jak se vaří pivo a teď už to záleží jen a jen na vás, milí přátelé. Přijďte sem v časech dobrých i v časech, které zase až tak nejlepší nejsou. Ale každopádně vás tady vždycky rádi uvidí. Tak dej Bůh štěstí.